Takže... Vašek si dá pepř. Mňam, Vašku. Teď si trošku pochutnáme. Pak si ještě pochutnáme i oba dva. Jestli pak projedeme ten zápas, budeme se muset snažit, ať se jako moc nenacpem. Ty vole. Ještě trošičku. To už by stačilo. Však si, ty vole, to kychá. Taky ne, jako má to vidět, no snad. Jako jestli to vidět, jak se o to se nacpe. Jako Vašku přeju dobrou chuť, jo. Vevnitř pak musím máme mlíko. Toho, schutí do toho. Pálí. Tak jakože já nejsem jako taková socka, tak jako já si dám jako taky. Já si taky dám. Já si dám málo, že já jsem vyhrál, ale jsem jako taková socka. Schutí do toho. Shit. A protože já neměl lžičku, tak to musím dodělat. Pálí, blblé. Fuj, to je nějaký... To je nějaký dobrý. Vašek jako tak si dá ještě. Vašíček si ještě dá říčičku. No teď si tam nasypal, to už jako třetí dávku dačí dávat nebude, to jako ukaž na kameru. Pěkná dobrotka. Pálí krku. Vašku jí schotí do toho, to trošku vysypu. Už to je cítit. Boj, Vašičku. Tak co, jak to, jak pak to chutná. Tak jsem kameru do ruky. Kamerku. No teda strašné. Strašné lidi. Nebo si budeme dávat jakoby challenge, ale budou to ochutnávky akorát. Lidi, tohle je fakt blbý teda. Vypínej to. Já opláchnu žičku.